Tak jako každoročně jsme se i letos vypravili do zoologické zahrady ve dvoře Králové nad Labem. Na mě a mé spolužáky z 8. ročníku zde čekala brigáda, kterou jsme chtěli přispět v rámci oslav Dne Země ke zlepšení životního prostředí. Téměř za ideálního počasí jsme se pustili do úklidových prací v blízkosti přístupových cest pavilonu Krále zvířat. Většina z nás vyhrabovala suché listí a větve, které potom chlapci nakládali a odváželi na hromadu. Tam, kde k odvozu nestačilo kolečko, pomohla obyčejná umělohmotná plachta. Někteří pracovali v dosti obtížných podmínkách, ale všichni se s těmito překážkami zdarně vypořádali. Nakonec jsme cestu důkladně zametli, aby bylo všude čisto. Zůstaly po nás jenom hromady shrabaného listí. Zeptala jsem se spolužáků, jak se jim dnes pracovalo. Počasí nám přálo, takže dobře. Pracovala jsem je dobře, hrabal jsem a zametal. Dnes se mi pracovalo velmi pěkně, protože nepršelo. Dvojce našich nejsilnějších chlapců pomohla s přesunem informačních tabulí a pak už na nás čekala zasloužená přestávka na občerstvení a rozchod. Za naší dnešní pomoc jsme získali volnou vstupenku. Většina z nás také hned vyrazila na prohlídku zoologické zahrady, aby mohli obdivovat její zvířecí obyvatele. Máš tady nějaké oblíbené zvíře? Ano, mám. Mým oblíbeným zvířetem je gepard. Nejvíce se mi líbí hyeny. A mé nejoblíbenější zvíře je surikata. Co se ti dnes nejvíce líbilo? Líbilo se mi volná procházka s kamarádkami. Nejvíce se mi líbilo v pavilonu goril. Líbilo se mi, že jsme mohli pomoct uklízet v zoologické zahradě. Závěrečné hodnocení provedla paní třídní učitelka. S pracovním nasazením vaší třídy jsem byla velmi spokojená, ostatně jako každý rok, a velice nás pochválili i pracovnice zoologické zahrady. Myslím si, že jsme si to v zoologické zahradě užili, vykonali kus práce a příští rok zase nashledanou. Pro Blahovku TV Veronika Hajnová.